Nah, nah, I'm on a wave right now, yeah. I'm on a wave. I'm on a wave right now, yeah. I'm on a wave. Hurricane, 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 hurricane. Tell them that I'm on a wave. I just broke up out the cage. Whole world call me dangerous. Must be the way that I think. Mama said to stay away from strangers. But what if we stranger than strangers? I see the difference in ranges. So what's too far to what aim is? The blindfold is so aimless. They ain't ready for what's coming up. Thunder coming, coming for your love. Oh, you ready? Nazdar lidi, vítám vás u vašeho videíka. Dneska vás tady vezmu svým dalším tréninkem, je to taky další tréninkový vlog. Jak jste viděli v minulém videíku, tak byl jsem na závodech ve Vídni, který jsme s Damianem vyhráli. A k tomu se teďka chystám na FIBO, což jsou jedny z největších závodů vlastně tady na celém světě, což vlastně bude v Kolíně v Německu, tak se tam lidi teďka připravuju, takže vám teďka prostřím takový můj trénink, jak se vlastně připravuju na takové závody, jaký dělám komba, jaký mám trénink a tak, takže to vlastně dneska uvidíte. Jsme tady asi opět v Hodoníně, klasicky, dokud ještě není úplně taký teplo, aby jsme chodili ven, takže ještě jezdím senka lidičky, takže jdeme se na takovou rozvičku, jdeme se převlíct a potom k tomu povím víc, takže zatím stay tuned. Tak jo lidičky, navadíme jako rozvičku, jsem celkem rozbitej po celém dnu, no já musím vám říct lidi, ten jsem dneska celý den učil od rána do večera, tak jsem se úplně těšil na ten trénink, že konečně úplně tam hodím ten freestylek, nevím jaký to bude, jsem celkem takový unavený, ale doufám, že to bude dobrý, takže musím se pořádně zahřát, jsem takový ještě rozlámaný z té židle, z tuhle, takže to pořádně lidičky zahřem a potom dáme pořádný bomby. Učím se teďka lidi frisbee, což jste mohli vědět, že už jsem ho kdysi dal. Každopádně, tak bych ho chtěl jít na tom FIBu, ale mám už jenom necelý 3 týdny a nemůžu ho furt chytnout, uvidíte za chvilku, pokaždý to chytám jakože do ruk, ale prostě to nedokážu chytnout. Tak třeba dneska bude šťastný den a chytnu to a říkám, no mám to v kombu, který bych tam chtěl dát, každopádně pokud se to do té doby naučím, tak to nepůjdu, ale uvidíme, třeba to půjde, takže dám si lidi do svíčku, hezky se dívejte, dejte si nějaký dobrý jídlo a už jde si trénink se mnou a doufám, že vám hodím pravdou motivaci. Líčky, už byla rozvička, hodím tam magnésko a půjdeme si teďka zařadit mozoly. Tam první jako nějaký lehčí triky, co už umím jako na té hrazdě. Potom nám ještě tomu nějakou statiku a vždycky zahřeju. Já to vždycky dělám tak, že vždycky, když jdu freestyle, tak vždycky jsem k tomu i nějakou statiku, jako na start hlavně a potom až úplně na konec. Plus vždycky ještě mezi kombama, jakože hodně jezdím stojky a balans, protože pomáhá mi to potom se vždycky soustředit. Takže tak. A pak jsme se ještě bavili tady s Mírou, mým kameramanem, že jsem mu říkal, že jsem teďka viděl video od Chrise Harry, jak teďka byl v Izraeli v Tel Avivu. Dělal z toho vlog, teď vám z toho hodím nějaký záběr. Tak bylo to fakt crazy, týpek tam mě přijel jako na sraz. A nevím si, jako, že Chrise znáte, ale asi jo, protože to je úplně jako, že týpek, co tady točil úplně první okalistenice na světě a má strašně moc views a prostě fanoušků. Tak v Izraeli se normálně na něho silo kolem 500 prostě atletů a cvičili všichni na jednom hřišti fakt celý den. Bylo to crazy. Tak jsem si říkal, tyjo, třeba jednou, jestli přijede takhle někam do Evropy, tak by se určitě chtěl podívat na jeho sraz, protože sleduju ho už třeba nevím, 7-8 let, fakt dlouho od té doby, co točí. Takže líčí, taky doufám, že ho někdy uvidím, no. Takže, tak, magnésko ready, jdem zahrát mozoly a jdem na to. We'll be right back.
na kyličky, teďka nahodíme bandáže, už jsem se pořádně zahřel, mozoly taky a myslím si, že to dneska půjde, jsem takový celkem jako lehký, mám hodně energie, je to celkem dobrý zatím, takže uvidíme, jak to půjde teďka. Kyličky nahodím bandáže a jako první se dám ty frisbíčka, protože za mě je vždycky dobrý, když se učí nějaký nový trik, tak ho dělá tak, že po rozsvíce. Jakože po každý ty nové věci se učím, jakože hnedka po té rozsvíce, tak už mám tu sílu a energii, takže zkusím nechat to frisbíčko třeba, nevím, 5 až 15 pokusů, vím, jak to půjde, třeba to chytnu dřív, třeba ne. Takže to je taková první věc, co si dám a potom si dám ty kombo, potom si dám to kombo a ten battle co chci jít, takže tam taky potom ukážu, takže já to frisbíčko, pak se k vám se vrátím. Know you've been grinding for a minute. You turning to diamonds when you shining like a prism. Get your mind up out of prison. You think it, you say it, you do it, then make it triple. The hustle is within you. You gotta look inside and make it monumental. And everywhere we going, you know we gon' be on it. We hit the flow and keep it going. You looking out a window. Ty vole. Nice, přímo do díry. Tak kličky, viděl jsem frisbíčko, dal jsem ho konečně asi po 2 měsících. Fakt ty vole, je to hrozný pain, ale už jsem přišel na to, jak to udělat. Je tam lidi fakt lepší pro mě osobně, když se chytnu těma rukama blíž k sobě a potom, když to kopu vzadu, tak se vlastně nakloním úplně jakože na jednu stranu do boku, jako by dělat ten side flip a to mi pomohlo nejvíc. No, toho. Měl jsem problém, že pokud jsem dopadal a chytal jsem to úplně prstama, vždycky mi to ujelo, tak jsem to vlastně musel pustit později, ale už to znáte, máte to jak u šrimpu, u všeho, že se musíte pustit později a to tělo vám to prostě jako nedobolí. Každopádně dal jsem to, takže dobrý. Teďka lidi si dám kombo na fibo, půjdu, uvidíte, já vám to řeknu bezkratce, půjdu jenom planč, 4-3-6 do gangru, velotoč, eliop do gangru, potom další planč a potom planči bych měl to frisbíčko, který jsem teďka udělal, každopádně nevím, jestli to stihnu naučit, do té doby uvidím. Takže teďka lidi zkusím to kombo, 2x, 3x, jestli ho zvládnu, uvidím co na to mozoli, takže vám teďka prostřihnu, jdu se na to nachystat a jdu na to. I never lose, I just eat up competition, just straight beat up competition, I don't see much competition. I never cruise, I just speed up competition, I don't never lose my vision. Boy, I'm out to get it, get it like I never had it. I'm winning cause I never lagged it, a ball hog, yeah, I never passed it. Them boys out here steady strapping, to send a message like they telegramming. I'ma knock it out the park like I'm steady slamming. We taking off and we ain't never landing, come on. Everywhere we going, you know we don't be on it. We hit the flow and keep it going. You looking at a winner, you looking at a winner, baby. And everywhere we going, you know we don't be on it. We hit the flow and keep it going. You looking at a winner, you looking at a winner, baby. You know you winning, you don't even gotta listen to the haters in the building. Cause your vibe is to the ceiling for the children, for the women, for the men that's getting digits for the people. Trying to get it for the people trying to get it. Trying to get it, yeah. If you know you winning, you don't even gotta listen to the haters in the building. Cause your vibe is to the ceiling for the children, for the women, for the men. It's getting digits for the people trying to get it. For the people trying to get it. Let them know that we winning, yeah. Yeah, come on. Everywhere we going, you know we gon' be on it. We hit the flow and keep it going. You looking at a winner. Kličky, teď se viděli, tady to moje závodní kombo, dal jsem ho teda dvakrát, celkem to první bylo taký trošku, nebylo úplně čistý, ten poslední ganger jsem chytl trošku na ruku, ale
padlo to, což je důležitý. A tohle co komu tehle chci v tom Kolíně, plus ten konec ještě buď tam teda bude to frisbeečko, který se s tím naučit, nebo tam potom ještě půjdu planche press do Dragona a Gangru. Každopádně tohle co bude to moje kombo, co tam chci jít. Teďka jsem lidi ještě nějaký další ostatní kombo, dám si různý doubly, 540, Gangry, k tomu ještě budu zkoušet to frisbeečko a k tomu všemu ještě pojedu v těch kombech hodně statiky, jak planchu, tak frontu, protože taky potřebuju do té soutěže, takže to se kalíčky dáme a pak se vám zase ozvu. Coming for your love. Oh, you really want a battle with a god body bigger than whatever level that you thinking you want. Star status, why you think he's so gone? So savage. Pick up the road like a doormat to bring it all back. Figure you biggest don't want that. Contact the way your heart's at. Clear. Look into my eyes, no fear. I'm the realest figure of the year. I ain't got the time to shed a tear for you. Shame on you for thinking I care. All these vessels jumping like it's musical chairs. Drinks up, say cheers. Nah, nah. I'm on a wave right now, yo. It's a walk in the park till it's over. Ever fought in the dark with a cobra? Menacing. What you thinking, thought I told ya? 2020 vision, know ya. Shells dancing like a soaker. Wet em up, soaker, bet it up. Digital throw in the area. Pack it up and then I bury ya. What's that? Hurry up. Gotta get it, got no limit to the way it drive. Long as finger finish, run up on a gubby block. Gun it high, no it's never gonna stop. You ain't ready, call the cops. They ain't gonna save you from these shots. Boomerang with a bang bang. Most wanted ain't a thing changed. Make that left hand into a backhand. Throw the hand and out the Van Damme. Taking back everything that we can. All the money, the food, and the stock, yeah. Nah, nah, I'm on a wave right now, yo. I'm on a wave. I'm on a wave right now, yo. I'm on a wave. Hurricane, hurricane. Hurricane, hurricane. Tell them that I'm on a wave. Nah, nah, I'm on a wave right now, yo. Nazdar lidi, tak tohle je konec pro dnešní videjko. Viděli jste zase takový můj freestyleový trénink. Teďka tam jsem v rodině před závodama. Dal jsem mi to frisbeečko, nevěřím tomu, ty vole, fakt asi po měsíci tvrdýho tréninku jsem to konečně dal. Dal jsem ho dvakrát nebo třikrát, ale dal bych ho i víckrát, ale už je teda hodně palili mozoly, protože mám to fakt spálený z těch dlouhých komp. Každopádně to je úspěch, uvidím teďka během těch 3 týdnů, jak se mi s tím bude dařit a když to budu fakt jako chytat na každý pokus nebo fakt se to naučím dobře, tak by to potom šel i na tom FIBu. Každopádně říkám, to ještě uvidím podle toho, jak na tom budu. Takže lidičky, budu moc rád, že tam hodíte like, koment, budete tam co video sdílet. Já teďka jdu odpočívat a vidíme se u nějakého dalšího videjka a potom během měsíce už vám natočím ten samotný vlog z toho FIBa. Nechte se lidi, fakt máte na co těšit, bude to fakt obrovská akce. Doufám, že posloubím aspoň to jedno kolo, uvidím, jaký to bude, takže lidičky, držte palce, vidíme se příště. Čus, čus.